to je. Nejlepší přítel. Tak to bude pes. Jestli návštěvy umí domů vrtel chodit. Už jste vzala pes. Mohu vás ještě doprovodit? Ne, to by mě matka. S Bohem. Pěkná schovávačka to byla. S Bohem. Vemte to tam tou branou. No. Chci říct si nashledanou. Nashledanou.
víš, kdo se teď nedávno spálil? Ne. Teď jsem skoro ani venku nebyla. Donesla mi to Sibyla. To přece Bára. Na kterou jí někdo zbalil. Ostatně, sama bych na to vsadila. Jak to? No, už teď těžík je, že za dva jí a za dva vyje. No, Inu, pokoušet na zábavě kluky se člověku může dobrou z ruky. Jak nějakou tancovačku viděla, poslední by na ní chyběla. To bylo jí dovádět a výskat, zabit, předvádět a pak se získat. A nestačilo jí hlava získat. Takové dárky jsem v životě neviděla, jak se od ní vrátka svěděla. No a nakonec mu otevře vrátka a hned je v ní svobodná matka. Třeba jí podávky nevinou. Ten jiný zmetek, ten se zmůže tak na nejvíš na pár letech a pak hned zbrhne za jinou. To to tedy není pěkné. No ještě, aby si litovala. Vzpomínáš, jak se ulejval, když jsme s její matkou přebyle. Jako smrad vyklouzla ven, že by po cestě měla něco ztratit a pak se zapomněla vrátit. No co asi hledala, ten nemůže na pokání vše proti prostě. Když by ho ohnala, jako ryba z letene, se nám uspadla v petráček, že mi těm frajerům tak skáče nenaháče. No kde, měj se, pospíchám. Těžké myšlenky člověka popadnou, když vidí, jak druzí dopadnou. Proč je mu jazyk ale náhle tichý, když odsoudit má tak těžké hříchy? Je to špína, je to prasečina, a nebo v tom vůbec není vina? Každopádně se mi jeví všechny znaky, že v tom stejném hříchu jedu taky. A přece, všechno, co mě do něj vhnalo, bylo tak krásné. Tak čistou radost mi to dalo. Prosím tě tklivě, sutně milostivě, je to jako vidět kříž a na něm mrtvého syna. Koci, co vším točí, zvedá smutné oči, jako by tam na moře byla vina. Při prvním paprsku, který slunce pustí do práv, na posteli sedím za ním nejasné obavy, zkusme ještě s ní nějak zachráním. To chceme, co slavé srdce hrudí, že mě tak svírá a zesnabudí, svatá pavo na výsoste. Prej se do pozoru postaví, každý, kdo se u vás zastaví.
aby ti hlídal tu tvoju paninku. Tak jsem si naběhl na... Místo toho, aby řekl ahoj, a zadil jsem si brouka do hlavy. K vrcholům! I při dobré zábavy uviděla narážky. Příjemné jako vytvěště. A nakonec... I na latrině! Jsem se večer do své rodině. Ha! To číslo už. Zazdí. Se na smrti použí. Pokud něco na té pověste bude, Elinu, z našeho pachu se mi bude! Vláče, pekel, to je nemeho. Proč je ta svíce po mně musí tak přibíšeně zkomírat? Oprsek na studených stěnách umírá. Přitom se tváří tak strašně smutně, že bych se chtěl nejraději někam schovat. To mě zasnutí příkný plány snovat, pozorovat na prošvejit naší švejkou, nebo aspoň boty si domů, tam meditovat v té pohodě. Letně. Jsem nějak ryba ve vodě. A to myslí na zítřek. Mě už všechno vrčí. Ticho, ticho. Teď se asi vím okně zacvítil její vlasy. Potřebovali bychom nějaký háček. Kam přivážem tenhle sáček. Uvidíš, jak to popřeje, až se na ní pár zatýchou směje. No, to určitě. Že jsem konzumní vůl oprávněně vysměje se mi. Ale proč? Vždyť skoro obsahu půl tvoří i řetěz s perlami. Aha. Tak to má být. Bál bych se k ní bezdarný. A neboj, když už se zmužil, dohlédnu na to, abys nic nepokazil a odměny řádně užil. Pekný! Co to chceš s tím pěkným? Přiznej se! Nebo tě zahrfuje! Ty to dovoluješ? Nekecu, a komu ty o milost prosí? Drž si, doktore! Až mi, drži, co ti duši spasí? No všetku na to, loku se jim vychrání. Já mi tě stačilo jenom zbýt, a? Ať to zkuce, budem se být. A pojď! Jak chceš? Hej! A co to? Vrtilo, jako by bylo kromě. Až to budeš, to? Doraž ho. OK, na odpal. Vypadá jak mě. Ale pojďme se teď rychle vyděkovat. Protože tenhle za chvíli zajde. A až ho tu takhle někdo najde, tak já teda nemám chuť Poldu něco vysvětlovat. Teda taky ne. To tam běží. Někdo se tam plazí. Urazil ho chlasta nebo vrazí. Vše po něm. Je to jasný. Kdo spáchal tyhle jabka? A kdo to tu mrtvý leží? Je to si krátky. Ale bože, to je strašné! Když už se tu tak mačkáte, poté, to nechali jste mě zhubit. Nebojte se, brzo se dočkáte. Pojďte blíž, teď chci mluvit. Podívej se, sestřičko, jsi mladá. Občas jí hrá tak nepadá, ale ty jsi nemusela dokazovat, že se mi zářovat, jako ta poslední couhra! To ne! Bůh je mi svědkem! Jeho! Dívej za tím předkem, jako by tento podraz nebyl málo. Ale už nevrátíš to, co se stalo! Začne to děsit. Možná už tím předtím. Možná by si měl říkat, že jí bude každý týkat!
zabrání ví, kvíle za světlo není. Však uvidíš, co teď nastane. Všichni spořádaní občané odvrátí od ní kroky svoje, jako by byla půra hnoje. Fuj! Zapomeň na přátelá tance, patříš mezi žebráky a ztroskotance. Jak bývá zvěř, skočí v lesi, než odpustí ti na nebesi. Pane, já vám řeknu, vy jste milostivý, já se tomu jeden divím. Teda, hej, máma, přestanu se chovat jako bordel dáma. Nebyste blízky mi cizí? Židěka prostě zbližím! Já bych spolu brečela. Brečela nebo brečela? Ani nevíš, jak se mě ranila. Ty teď nevíš, bych ahornila. Ale teď osud vojákovi velí odebrat se k nejvyššímu veliteli. A zoufalství. Potupně pronásledována. Nakonec žalostně uvězněna v kopce jako nějaký zločinec. To nevinné bílé stvoření vystavené na pospas veškerým muka. A ty jsi to věděl, ty bezcitný zrádcovský duchu. Jak jsi to mohl zatajit? Jak si na mě klidně hmuř, tvá potvyšila očka. Jen si tu klidně stůj a drť mě svojí nesnesitelnou přítomností. Uvězněná to strašné slovo. Není první ani poslední. Bludo, odporný pse, není první ani poslední. Fuj! Prostě jsi se svými moudry zas na konci. Na mě ty tvé pravé zuby, je to nechutné. Ještě nám něco řekneš? Zachraní, nebo si mě nepřijím, stoleté prokletí na tebe. A jak mám asi přetrhat řetězy a překousat pouta? To se ti řekne, zachraň. Já ji tam nedostal. Já ji tu ostudu nepřivodil. Zachraní. Musí být volná. Uvědomuješ si, do jakého nebezpečí chceš vlézt? Celé město o ničem jiném nemluví. Všude se najde tisíce mstitelů, čekající na vrahy, vracející se na místo činu. A ty? Ty jsi už nám taky všechno řeknul. Bor a neštovice na tebe pistůlu. Veďme, musíme ji zachránit.
Tak dobře, pojď se mnou. Opatřím ti klíč, vyvedeš ji ven. Pojď. Jdeme, slyšíš? Hore, rychle. Sláma šustí, řetězy zvoní. Ne! Ne! Přišel jsem tě osvobodit! Přišel jsem tě osvobodit, jen se utiš! Tak ty máš zájem o mou hlavu! Stáže, proč nás utí? Už nechali Kata si pro mě rozhlednit! Lidi ta poslední noc je mě nic vada! Seď se ráč! A nech mě žít! Nemůžeš počkat aspoň do rána? Vybral všem očím. A to byl také můj hlavní zločin. Přítel byl blízko, teď zbývá mi zkáza. A jen si rozprává prázdná je váza. Proč jsi tam je tak zasednou? Jako by tě tam tak pozadu, že takhle se mnou jednáš. Přitom mě vůbec neznáš. Když už tebou musí mít, dovol mi aspoň. Abych ti děti, co mi vzali, mohla dát pořádně pít. Koukají na to, jak by mě potrestali. Je jim jedno, že nebude žít. Po celou tu krutou dobu, kdy mě chce každý vidět o práce, dostávám od lidí jen zlobu. Už nikdy neuvěřím pohádce. Co bych vůbec mohl učinit, aby se ta minulost dala odčinit? Ano, pojďme si klepnout. A o milosti řeknou. Slyšíš? Teď je zlo. Ostré jako sklo. Ukryté mezi dlaždicemi. Je nejvyšší čas, než se rozleze mezi ulicemi. Krétko,
slyším známý hlas. Možná se mi to jen zdálo. A přece mi to znovu si udalo. Nebojím se katu a ústrku. Svězení obleším zavěšenou na krku. Říká Greto, blízko stojí. Už neste na hnusné sloji. Všechna muka i muže satanovo. Nahnalo jedno sladké, milující slovo. Tak už mi dej ruku svoji. Tak jsi to ty? Ano. Po celou tu dobu jsem žila v domění, že život je v nedobytném vězení a teď jsem volná. Už jsme zase jako on v neděli, na stejné ulici, kde jsme se poprvé viděli. A naše zahrada, květy tam padaly, když jsme se tam modrušku ulíbali. Pojď, musíme jít. Ale víš, kdo se vždycky s tebou rád zdržet snaží? Mám pocit, že slyším kroky stráží. Nemůžeme riskovat dopadení. A ty mi nedáš ani políbení? Ne, ne. Tak dlouho jsme se nemohli vidět, aby se stačil on naučit líbat. Ty mi pusu. Ty jsou ledově studené. Bez života. Jako kus kamene. Máčku. O můj lásku nemojí mě obavu, ale teď seber odvahu a pojď se mnou, dám cokoliv za to víc s tebou. A jsi si tak jistý sebou? Jistě jen pojď. Svou matku jsem utrápila. S dítětem jsem v lese byla. Jak nás dál může nosit tato zem? Dej mi ruku. Není to sen, milovaná ruka, ale celá spocená. Pro mě to už navždy znamená, že je na ní stopa krve. Na! Ve vníku jako krve! Nemohu ne. Vám žít, to bratr nemusí být! Jak už tu minulost být, vzpomínka se dusí. Ne, ty zase začneš nově. Jen nás ještě umožná ty tobě. Bylo to sladké. Bylo to pěkné, ale nebudeme se dál balamutit. Museli bychom se více nutit. Přece se zdáš tak krásným, čistým vínem. Pojď, následující. Nemohu jít s tebou. Stejně nás dopadnou, i když utečeme. Tak já zůstanu s tebou. Nikdy! Zmizni! Naše dítě se trýzní. Nebo si rychlý vůz. A ta se zamítí ho zachránit zkus. Miláčku, noc už šedne. Šedne. A už šedne po dnešním polední. Je to pro mě to úplně poslední. Víš to na svatbu nevěstě svojí, položíš věnec na jejího. Návěstí se v hlediště promění a všichni lidi se budou tlačit, co budou umět. Aby v první řadě mohli čumět na to, co se děje na mém bleši. Doma ve spíži, při spatření červa, bylo mi jen ustražilý pisklavý řev. Dnes všem ukážou, jaká je mý verva, jen to začne stříkat moje krev. Ale pak těším se na to krásné ticho. Proč jsem se vůbec narodil? Tak co? Jak jsi tu pochodil? Mávání a nářek prý nepomůže. Mí koně jsou už netrpělí. Myslel jsem, že ráno už tu nebudu. Co to tam máš za pohodu? To je zase on! Řekni mu, ať se stydí vůbec chodit mezi lidi. Vím, že jde po mně. Budeš žít zcela v poblivu. Dám se jen Boží pravidlo. Pojď, tím bych tě to musel nechat. Musím, otče, musíš spěchat. Anděl strážného na nejrychlejší lani mi pošli k pomoci, ať mě chrání. Miláčku, bude tě s ním škoda? Je ztracená. Je zachráněná. Thank you.
Vidím, pane, že kroky tišíš, aby z celistvosti viděl se běžící. Zajisté pak zvláště rád slyšíš, že i já patřím ve božíci. Tak co? Jak to dopadlo? Kde je ten pán? Vážně to chceš vědět? No, raději ne, ale jeho škoda, jeho škoda. Zdravím srdcem, co
zpátky nechodili, tak nám se strašně špatně hrálo, takže děkujeme, že jste přišli. A ještě vám pohledujeme, jak to možný.